trošku jako doupravili. Do prdele, Václave! A já jsem Maki a vítám další Robloxu tady s Vendou. Čau. A máme tady očekávané Freedom Facility. Řekla bych, že to už bude nějaký rok, který jsme netočili Freedom Facility, ale co si budeme, důvody jste asi znali, pokud jste koukli na nějaký jiný videjka z poslední z Freedom Facility. Ne. A nebo na streamech, kdy jsme často jako odpovídali. Dneska je tam nějaký update, je tam nová mapa, tu tam zrovna dneska nemáme, ale momentálně bohužel hrajeme jenom 3, takže já budu doufat, že se tam někdo připojí a nebo rovnou odpojí. Takže Maki, kde seš? Úžasný, takže 1v1 jenom, jo? Jo, tak super. Ježíš, tady je, Jezus, tady mají dokonce udělanýho i sněhuláka, to je hustý. Dobře, no nic, já si říkám. To už jsou jako ready na zimu, jo? Nebo jak to asi mám chápat? Jo. Dám si víc zvuky, ať slyším, co si budem, já s tím mám hrozný problém. A vlastně nepotřebuješ slyšet. Ne, jako ono jo, zajímavě jsou tady rozházený, jo, to bylo ve vodě, rozházený nějaký krabice, očividně u trošku jako doupravili, do prdele, Václave! Stihla jsem to. Makino! už chápu, proč vlastně tuhletu hru já nemám ráda. Pojď sem. Tve, kudy jsi zase šla, bože můj? Rozhodně... nikudy. Rozhodně? Rozhodně nikudy. Já myslím, že ho obejdu. Proč já nemám ráda Freedom Facility? Sice ano, je to takhle s Vendou jako strašně zábavný. V tom smyslu, že to není klasický videjko, když se s Vendou rozčilujeme ohledně toho, že je, to bylo hezká, tam i pršelo. Že nevíme, jak to říct, no, chápete to, prostě takový ty hry, jak se musíme pomáhat, to nemám ráda. Tohle je jako zábavný, když to hrajete jenom s Vendou, ne když to hraju s fanouškama, pardon, teďka fakt řeknu, že u této hry nemám ráda, když se napojíte, protože mě spíš jako štvete a vytáčíte. Takže tak. Já se ale vůbec nedivím, jako. No, jinak, je to tady udělané tak jako do kouzelného stylu, nevím, jak to na mě jako trošku jako působí, možná trošku jak třeba Alenka v říši divu, sice jsem to nikdy neviděla, ale podle jako obrázku nebo ukázek, tak si to jako vybavím, že to je takový kouzelný, nebo jako kdybyste byli, já nevím, přesně jak tady jdete přes tu duhu, jo, tak prostě jak kdybyste šli k malým, kdo žije za duhou, ha, nevím, dává prachy a je zelený, nevím. Co? No, Leprikon, ano, přesně tak, jo. Já jsem původně myslela, že tohle je jednorožec. Tak to jednorožec není. No, ty křídla mě zmátly. Ale jako je to roztomilý, tam je dokonce jak i portál nahoře dokonce, máme tady nějaký piknik nebo tak. Včerý, ježiš, tak to je roztomilý. Asi, co si budeme jako chtělo, to nějakou změnu. I když by mě strašně zajímalo, proč zrovna, když už je jako podzim, zima až, tak proč dali takovýhle update? Mně přijde, no, že taky by mě to zajímalo. Většinou jako moc jako nepřemýšleli, že většinou myslím, že na poslední update, který nějaký byl ohledně lobička, tak bylo taky snad v zimě a byl tam jak letní update, pokud se nemýlím, jako nejsem si úplně 100% jistá, ale tak to na mě působilo. Ale přidali zimní mapu, což je jako hezký, máme tady sněhuláka. Lidi, já moc hrát teďka jako nebudu, já se budu hlavně kochat tady novou mapou. Celkem zajímavý počítač, co si budem. Celkem jo, originální. Jo, ty počítači vypadají mega dobře, protože to je jako s arkádama, takže to vypadá jako, že tam máš i ten joystick a takhle. Aha, jo, i tady prostě s tím máte automaty, jo. Další počítač, akorát tam zrovna někdo šel. Super, nevím kam zašel, nevadí. Tak jakože celkem dost svítí. Proč je tady sakra fotka perníkovýho táty? Tady. A jmenuje se asi Dan Foxy. Dobře. Ale je možný, že to není ten, co to vytvořil. Je to třeba, možný, jestli nemá skin. Třeba takovýhle přesně skin. Dokonce tady máte i teda nějakou takovouhle různou jako celkem i vodu. Ježišmarja, jdete záchodama, klučičíma, holčičíma, dokej, okej. Zajímavý. Jako řekla bych, že na nikoho nenarazím, jo, ale jako... Musím se pokuchat, jo. Sice mě štve, že to mám zrovna z první osoby, že jako moc si toho neužiju, ale nevadí. Jo, tam dokonce máte i celou fotku, počkat, tak na to se taky podíváme. Já už jsem si teď dal jednu mapu.
mapu, ježišmane, jeden počítač. Oh, tady můžu i někam nahoru, hustý. Jaha, to jenom vylezu, no, tak nic. To byla jenom prostě to, no to nevadí. Jako mapa je fakt pěkná. Je. Yeah. Yeah. Ahoj. Ježiš, tady jsou rozbordelařený, hustý. A těm. BOM! Já jsem chtěl zavřít dveře, oni tam žádný nejsou, já jsem to říkáš. To je smůla, co? Je, tam je zrovna týpek a druhý týpek. To je smůla, já tam stejně musím. Pust mě. Ne, žádný takový. Proč ne? Mě by zajímalo, kde jsou ty mrazáky. Nejsou. Jsou. Kurňa. Jo, a teďka už jenom čeká. Sorry, ven, dobrou kempovat. Jako vážně. Jakože... Vážně se netrefím? Dobrý, aspoň Maki, no. Aspoň toho vendu. To je ale smůla, co? Tohle není fér, jako. Tak si tak vezmu ahoj. Toho druhýho. Máš ho? Mám. Že to, že jsi zmetek? To mi vůbec nevadí. Ty vole, nesnáším, jak to kladivo. Bum! Jak to kladivo prostě vždycky nedocvat. Neco? A pardon. Co je? Vždyť jsem ho flákla, ne? No asi ne? No jo, flákla, by to udělalo i ten zvuk. No asi ne? No, Vendo, jo, já ti říkám, že jo. Jo, dobře, já si dělám legraci, ale jako to většinou takhle že je zabugovaný, no. Vím, že se to stává hodně často. Přesně, z tohoto důvodu. Nejsem ráda ten. Víte co, já vás chytat nebudu, že to nemá smysl. Tože. A jdem se projít dál. To mě celkem tady ještě jako víc zajímá. Co si budu, já si myslím si, že jsem... Oh, já tady máte dokonce i fotbalek. Jsem to asi neprošla úplně všechno a myslím si, že je důležitý, když to projdu a ne, že když budu hrát. Takže jsem ráda, že možná... Oh, tady máte i takovýhle auto. Byli jste někdy na takových jako přístrojích nebo jako hrách? Já myslím si, že jednou, ale to už je hodně, hodně dávno, co jsme na tom byli s Vendou. Někde v jedné lokaci. Ale celkem se mi líbí, jak tady jsou různý jako fotky, nebo prostě různý, tady dokonce akvárko bez ryb, okej. Okay. Oh, tady, jo, tady je druhý akvárko bez ryb, že to, a že zároveň můžete chodit i venku, jako lehce venku, jo, tady jsou zrovna odpadky teda. Auto, budíš, a takže vlastně jako tady máte i jídelnu. Oh, tohle můžete projít, to je hustý, to bych nečekala, že projdete. Je, tady máte kuchyňku, to je hezký. Ježíš, nádobí úplně plný, že to úplně vytejká. Nějaká, nevím, to vypadá jako protlak, tady můžete vlíst, mikrovlnka, lednice. OK. Co máme tady vzadu? Oh, jo, tady jsme, tady jsem nezačínala. tady je asi teda, vážně tady je dokonce až jako bouračka. To fakt? Jo. Divný. A my můžeme ještě jít tudy. Ok, jo, tudy jsme vlastně asi vylejzali, pokud se nemýlím. Asi ne. Nebo asi jo, takhle. Asi jsme vylejzali. Jo, tudy jsme vylejzali. Jasný. Takže vlastně vy můžete chodit jak tady nahoře, tady třeba udělaný počítač, tak zároveň i dole. Sice to horní patro není až tak jako veliký, ale jako myslím si, že se tady dá schovat. A je úplně super, že tady máte zase tyhle ty skříně, do kterých se dá jako schovat. Takže to je úplně pecka. Chodba velká, jasný. Zajímavý. Já teda už dělám další počítač, to si ale dělali. Přiznám se, že počítače jsem tady skoro nemohl vůbec nikde najít. Jako já no. Moc jsem jich taky neviděl. Aho, tady ještě můžeme nahoru. Jo, to je, můžeme jenom takhle, ale zároveň můžete chodit, ne, nemůžete. Já moc jsem jich taky jako nepotkala, nebo jako pár jo, ale ono jak to svítí, co si budeme. To je trošku nepraktický, jak to svítí a zároveň ten počítač je dost podobný těm automatům, tak si myslím si, že je dost těžký, nebo takhle, že si ho lehce spletete. A myslím si, že se mi to už i stalo, jo, že jsem si to jako spletla s tím. Takže vlastně vůbec bych se asi ani nedívala, kdybyste mi to napsali. A tamhle byl počítač, a tamhle byl počítač, jo. Hele, já bych se ani nedivil, byl by podle mě lepší, kdyby udělali třeba, že jsi mohla hackovat ty automaty. To by bylo epický. Že by mohly být třeba tři automaty vedle sebe, víš, a bylo by se toto užívaný, ale škoda. Jako jo, by bylo taky hustý. Oh, tady je i bowlingová dráha, to je cool. Tady zrovna jeden počítač, a to je, jo, mani, tady máš obří kuželky, obří míčky, nebo míčky, ty bowlingový koule, jo. Cool. Oh. To je jako zajímavý.
asi 6 drah tady kůl, někdo to posral. Ajajajajaj, no já to nebyl. To nevadí. Jej, Danánku. To nevadí. Já jsem ráda, že jsem si to prošla. Je celkem zajímavý, že ty exity jsou jako, neřekla bych, že jako blízko sebe, to jako ne, ale jsou tak jako divně daný. Celkem se mi líbí tady ty páčky. Řekla bych, že všichni jdou k tomu druhému exitu. Jsme venku. Ano. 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 Už teď čekáme. Vidím. Ne, jdeme. Váže tam čeká. No. Takže jako jsem ráda, že jsem si to aspoň mohla takhle v klidu projít a ne, že mě někdo nahání. Za to jsem možná byla, nebo za to jsem možná radši, že to tak jako dopadlo. Já si myslím, že tohle je důležitý, že jsme si prošli tu novou mapu, vlastně i to lobíčko, sice ano, to jsme mohli asi si projít trošku víc. Já se možná na to pak podívám asi za kamerou, že tady máme nějaký hrad a tak. Takže tady bych to asi ukončila. Zahrajte si to, asi jako nevrátíme se k tomu, jako že bychom hráli jako pravidelně to Free Defense Lety, to asi ne. Ale nevadí. Já si myslím, že i to hraje už dokonce i méně lidí než obvykle, co si budeme jako těžko co dříve říct, vezmem, no. Možná teďka, že to zapnou skrz tu novou mapu. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme příště a mějte se hezky a čus. Čus.